Dobře, jsme. Ahoj, takže všichni vás tu vítám, dneska to bude další challenge a to s mojí kamarádkou Vandou. Čus! A bude to teda špertka soli, máme sůl. Fuj. A k tomu se dáme milku, takže... Milku si dáme, protože už jsme tu sůl zkoušeli, je to teda pěkně hnusný, já se přecenila a dala jsem si i skoro plnou ruku. Tak si to trochu ulehčíme, říkali jsme si, milka je sladká, tak by to mohlo být dobrý, ale uvidíme. Takže načneme milku. Tak, můžeme dát čtvereček předtím, ať to přežiju, ať se čtvereček. Milku. Tak fajn, počkej. Tak já z jedné strany, ty z druhé strany. Ne, počkej. Počkej, tohle musíme oddělat tenhle ten pitanej. Než to odděláš, já si vezmu snikersku. Hej, ne, to si neber. A už to mám. Takže. Pak si to rozbalila? Jo. Wow, tak jo. Takže, tady máš jeden... Tak? Povedla se mi to. Ne, to je začátek naší challenge. Jdu žerát, jídlo za mě. Ne, fakt ho jíst nebudu, nebo jo, já nevím. Je to jako je tady čisto, takže pokud chceš, tak můžeš. Mně je to jedno, kudně to s ním já. Nebo radši ne. Necháme tady takhle hezky. Takže tady máme každá připravený jeden čtvereček čokolády. Jo, teda Milka Oreo s Orem. Takže proto dáme si to... miluju Oreo, ona taky miluje Oreo. Dáme si na lžičky, anebo normálně do prstu. Na lžičku, ale nebudeme si ji dávat celou. Dobře, tak já zůstanu tady sedět. Tak, zatím než Kačka dojde pro lžičky, tak řekneme, jak jsme tu challenge už zkoušeli, tak mi říkala, že to zkoušela s jednou kamarádkou Aničkou, že si to dali na lžičku, si říkala, jsou jako v pohodě, teď si to dali do pusy a fakt je to peklo. Jestli chcete doma, to můžete zkusit, ale upozornění je to, teď ta chuť se nedá ani popsat, to je tak brutálně hnusný. Strašně hnusný. Takže Vando? Ano. Žička? Kámo, tolik už ne. Tak tolik. Vidíte, kolik mi tam toho dalo? Nevidíte. To takhle nahnu, abyste to viděli. Vidíte? No, no si říkáte, to je málo. Tohle to. Já si dávala míň a už to pro mě bylo strašný. Toliku, teď máme stejně, já to mám dávat něco. Fuj. Máme stejně, ne? Jo. Já mám taky. Takhle. Takhle. Tak kačky lžička. Takže jdeme na to. Vem si do ruky ten čtvereček. Jo, to je dohodný, počkej, já si ho tam taky dám takhle. Tak. Tři. Dva. Jedna. Počkej, vodu. Já musím přinést vodu. Já musím přinést vodu. Tak. Vando, přidej, nemáme už tolik času. Tak pojď. Tři, dva, jedna. Teď. Boj. To je časnější než tamto. Je to brutálně hnusný. Takže my se s vámi loučíme, mějte se krásně a u dalšího videa ahoj.